Milí přátelé, přeji vám krásný den. Jdeme na 10. cvičení, příprava na pololetku. Máme tady výrazy. Je tam závorka, před závorkou je mínus a náš úkol je takzvaně odstranit závorku. Kdyby před těmi závorkami bylo plus, tak se jenom ty závorky vynechají a zbyde tam to, co je uvnitř. Když je před závorkou mínus, tak to můžeme chápat tak, že se jakoby mínus jedničkou násobí ta závorka, neboli že každý člen té závorky vynásobíme mínus jedničkou, neboli změníme u všech členů znaménko. Takže nakonec postupujeme rychle tak, že vlastně v té závorce ten výraz opisujeme, ale změníme znaménka všech členů. Tady je jeden člen, že jo, minus 3x, tady je člen dvojka a minus a na druhou, čili jsou dva členy, jeden, dva, tři členy, jeden, dva, tři členy, jeden, dva členy v té poslední závorce. Tak jdeme na to. Doufám, že jste si to vyzkoušeli sami, abyste si to teďka jenom porovnali. Tak, před závorkou je vždycky mínus, takže tady bylo v závorce mínus 3x, změníme mínus na plus a bude to tedy 3x. Výsledek je 3x, už tam nemusím psát plus 3x. Před závorkou mínus, takže mám tam kladnou dvojku, tak bude potom záporná dvojka, tady bylo mínus, bude plus a na druhou. Můžeme to nechat klidně takhle, jinak pak třeba bývá zvykem to a na druhou dá dopředu, a to minus 2 dát za to. Ale i tento zápis je správně, v poletce mi to bude stačit. Zatím to ještě nemusíme umět rovnat podle určitých pravidel. Tak, x bylo kladné, kladná 2 plus 2y, takže tam budou oba dva záporné. Minus x, minus 2y. Změníme znaménka. Zase, x bylo plus, tak bude minus x, minus 1 bude plus 1 a plus y bude minus y. Tady bylo minus 3x na druhou, takže tam bude plus 3x na druhou, pluskou už psát nemusíme. Tady bylo plus, takže bude minus 4y, tady bylo minus 2, bude plus 2. U posledního výrazu minus 8a se změní na plus 8a, minus se změní na plus 3b a máme hotovo. Takže pokud bude v poletce cvičení na odstranění závorky, když je před ní mínus, tak to není těžké, jenom nezapomenout u nějakého toho členu to znaménko opravdu změnit. A zatím se ještě nebudeme zabývat tím, jak ty členy potom srovnat, aby to mělo určitý řád, to až později, až ty výrazy trošku víc zpracujeme. Mějte se moc krásně, v příštím 11. cvičení budeme dělat jakoby opačný postup, že budeme mít výraz bez závorky a my před něj takzvaně vytkneme mínus nebo mínus jedničku, takže to je opačný postup, ale to bude v dalším videu v 11. díle. Mějte se krásně zatím, nashledanou.